Vítám vás u svého dalšího vlogu, ve kterém se pokusím dobít nejvyšší horu Chorvatska Dinaru a vyrážím z obce Kijevo. Držte mi palce, ať to zvládnu. Tak první zajímavá komplikace. Tamhle u boudy zlej velký černý pes, začal štěkat. Není příjemný, nikdy žádný pot, nic. Si člověk aspoň popojde pár metrů rychlejc. Glavaš, zastávka, něco cca 500 metrů. Je tu studna, takže paráda, dá se tady dát voda, když tak přefiltrovat případně, ale aspoň osvěžit. No a teď dál pokračovat na vrchol, případně sem se dá dojet i autem. Tak opustil jsem místní pevnost a pokračuju dál na vrchol. Zatím to jde, cesta je celkem fajn. V 1010 metrech je tady voda, akorát v létě nevím jak teče, každopádně je to fajn se osvěžit a doplnit si zásoby. Tak tamhle je rozcestník, jak jde pán a jdu pokračovat nahoru k bivaku, tedy k chatce. Je to zhruba 2 hodiny cesty podle ukazatele, na vrchol pak další hodina. Tak pán říkal, že tenhle úsek je obtížný. Já bych řekl, že to bylo celkem fajn. Dá se. Tak teďka se zdá, že se to trošku narovnává, tak snad to stihnu do těch 8 na pohodu do chatky a bude klídek. Dám si pěkně 2 pivka. Tady koukám, další voda, akorát není to úplně ideální, tak na přefiltrování leda. Chybí mi asi posledních 70 metrů výškových chatě a začíná to být už docela teďka kryt za chviličku, ale to už dám, hecnu se. Je zhruba nějakých 16:30, 19:32, dorazil jsem do cíle, vstan nemám, tak uvidím jak se kam máčknu, nějak to musí dopadnout. Je 7:12, vyrážím od chatky, pokračovat na vrchol. Teď už věřím, že se to povede. Batoh mám lehčí, minimálně o 2 piva. Tady jsou sice ukazatele, ale ten poslední výšvih je teda drsnej. Samozřejmě, protože jsem se bál covidu celou cestu. A abych nikoho nenakazil z těch mnoha lidí, co jsem potkal. Tak odcházet dolů. Přece jen jsem tady zkusil vylítnout s dronem, bylo to plus minus k ničemu. A jako se už přistávalo. Takže malinko kaškrtla. No nic no, za to mě doma nepochválí, já sám sebe taky ne, ale i takové věci se stávají. Už na sestupu, krása, říká mě tady cesta dolů, už se to začíná i vyjasňovat, to je paráda. Mám pocit, že jsem si trochu pomazal drona. Konečně pohoda. Tady je krásná cesta, silnice.
teď už to bude pohádka. Cca 4 kilometry, nějakých 50 minut a měl bych být na chatce. Vstupuji do lesa, blížím se k chatce. A tady aspoň tolik nefouká, ten vítr není úplně ideální. Ostatně někdy jsou to celkem hororové scény, když třeba chcete si popoletět s dronem a foukne extrémní vítr a pak ho naháníte. Byly to hodiny hledání, omylem jsem zabloudil na nejvyšší vrchol Chorvatska, ale naštěstí jsem tady tu chatu našel. Všichni můžou být rádi z mý rodiny, mamka, taťka, přítelkyně, další asi 60 lidí, že jsem nešel na ten vrchol za mnou, protože foučí furt stále mega moc a teď už jenom sejdu do Knína, což bude pohoda a jdu si to užít, nadlábnout se a doošetřit si prsty. Podle všeho bych měl stát na cestě plus minus a místo toho je tady jenom rozhoraný pole od prasat. Povedlo se. Už pár kilometrů do Knína jen a mám to za sebou. Trip dopadl úspěšně, už jsem v Kníně a teď se nadlábnout. Jsem rád, že se to povedlo a že jsem vystoupal, i když nebylo to zadarmo.